Dneska se koukneme na extrémně děsivý a napínavý video. Bude proti sobě bojovat Siren Head a House Head. Obě ty postavy jsou mega děsivý a uvidíme, kdo z nich vyhraje. Děkuji kanálu Horror Skunks za tohle úžasný video. Dáme na tomhle videu jeden like. OK, koukejte se, týpek tady volá a přímo před ním se nachází House Head, lidi. Koukněte se, jak vypadá děsivě, a tohle nějaký jeho kámoš, který mu má asi pomoct. Co byste dělali vy, kdybyste viděli takhle hned za váma House Heada? Taky byste volali vašemu kámošovi, ať vám jde pomoct, nebo byste radši zdráli? Já bych asi radši zdrál, protože nevím, jaký můj kámoš by mi dokázal pomoct. Nevím, jestli by moji kámoši chtěli bojovat proti House Headovi, anebo nechtěli. Tak tohle je fakt mega. On se teď dozví asi tu informaci. Nepočkat. Proč jim přestal volat? On ho nasál! Lidi, ten House ho nasál do sebe! A on se diví, jak to, že nic neslyší asi. O můj bože, o 30 minut později. On tam fakt jede. Tohle je asi doopravdy dobrý kámoš, lidi. Vemte si, že jeho kámoš je v ohrožení. A on tam i přesto, že mega riskuje, jede, aby ho zachránil. Jo, ten má srdce na pravém místě, lidi. Vyleze z auta a běží tam. Někde tady se to odehrávalo. OK. Jako abych byl úplně vyděšený, kdybych tam byl, lidi. On ho vyhlíží a nikdo ho nemůže najít. Co našel? O můj bože, to je mega napínavý. Co tam je, kámo? To je nějaký mini House Head? What? Co to je? Chápete to? Myslíte si, že je to House Headovo dítě? Nebo jak to, že je tam takovýhle mini House, ten, co ho snědl, byl úplně obří, větší než budova. A tenhle je takovej velký jak pes, jako nevím, jestli bych chtěl mít jako psa House Heada, OK? Asi spíš ne, vypadá docela odporně, ale je tak velký jako pes. Moc nevím, co se teď bude dít? Tam jsou dva těhle mikro House Headi. What? To vůbec nedává smysl, lidi, chápete to? OK, tohle je ten velký House Head. Zdrej, kámo, zdrej. Já už to asi chápu, lidi, ten House Head je něco jako pavouk a tam to byly prostě jeho děti, OK? Každopádně vidíte, že on před ním začal zdrhat a ten House Head vzal jednu svoji nohu a rozbil tím střechu té budovy a málem ho rozdrtil. Každopádně naštěstí uhnul. Já doufám, že mu dokáže utéct, protože tohle nemusí dopadnout vůbec dobře. Kámo, zdrhej, lidi. OK, zabil do nějaké jiné místnosti, tady už to vypadá o něco líp. Ono furt hledá, on neví totiž, že ho snědl, lidi. To je strašně dobrý kamarád, i když je v ohrožení života, tak se ho pořád snaží najít, to je krásný, lidi. Chudák. O můj bože. Vidíte, jak je úplně ve stresu, že ho nemůže najít? On se víc bojí o svého kamaráda, než se bojí o to, že se mu něco stane, protože ho nahání Siren Head. Já jsem fakt mega překvapený, že se toho House Heada nebojí. Každopádně to ještě není všechno. Uvidíme, jak to bude pokračovat. Třeba taky zdrne. Jo, já nevím. Počkat, to je Siren Head. Tam je i Siren Head? Co tam dělá Siren Head? What? Lidi, než je tam jenom House Head, ale dokonce je tam i Siren Head. Nevím, co z těch dvou stvoření je horší. Asi Siren Head, no, možná i House Head, fakt nevím, jo. Napište mi dolů, kdo si vymyslíte, že je horší. Asi House Head, jak nad tím tak přemýšlím. A ten týpek je obklopený House Headem, Siren Headem a mini House Headama, chudák. Ten se z toho asi nedostane. A nebo jo? To zjistíme, uvidíme. Jako já bych popřál, aby se z toho dostal. Ale koukněte se, v jaké špatné situaci. Siren Head na jedné straně, House Head na druhé. Chudák. OK. What? On bojuje Siren Head proti... Počkat. Lidi, viděli jste to taky? On prostě, ten House Head, snědl Siren Heada jako jednu hubku. Být na místě toho týpka, tak bych se asi strachy propadl do země, protože kdybych viděl, jak si House Head takhle hladce poradí se Siren Headem, tak jako člověk je pro něj úplně nic, jo, to je jako moucha pro lidi, tak pro House Heada je člověk jako moucha. Tak tohle děsivý, co bude dělat? Pozor, mini House Head, tu tvé nohy, kámo. On ho nevidí. On ho rozdupnul? Lidi, proč ho rozdupnul? Chápete to? Jako já chápu, že to byl hnusný House Head, ale pořád to bylo House Headí miminko. Nevím, jestli si to zasloužilo. Tady máme toho House Heada někde na poli. Myslím si, že je to pole. A on se prostě proměnil v klasický barák. Tenhle typek ho pořád hledá, lidi. To je nějaký lovec House Headů, ne?
Nebo chápete to tak? O, zase další mini househead. Tenhle týpek si s househeadama nedá pokoj, ale bohužel to pro jeho kamaráda nedopadlo vůbec dobře, takže ono chce asi pomstit. To je to, co si househead zaslouží. Zabil Sirenheada, OK, Sirenhead, no tak z toho se nezblázním, že mu něco udělal, jo, nemám ho zas tak rád. Ale že zabil člověka nevinnýho, přesto najde vlak, OK? Každopádně tady máme opět Househeada. Tenhle týpek běží někam, tam to běží, jo. On běží někam, on je na tom poli a vidí tam ten dům, ale on podle mě nebude vědět, že je to Househead. On si bude myslet, že to je normální barák, ne? Nebo ví, že je to Househead? On prozkoumává okolí prostě a zjišťuje si informace. Oh no, podle mě už o něm Househeadí ví. O můj bože, zdrej, kámo! Musím uznat, že ten Househead byl mega dobře přestrojený, jo? Skoro to nešlo poznat. Každopádně teď je opět v dost nevýhodné situaci. Musíš zdrát před Househeadem, který ho nahání lidi. Tak tohle je mega děsivý. Zdrej, kámo, zdrhej, ať to nedopadne špatně. Tak nechutný ten Househead, jak má tolik nohou. Úplně kousek od něj prolítlo to jeho chapadlo, nebo ta jeho ruka hnusná a málem ho už měla lidi. Víte, co by se stalo, kdyby ho chytla? Prostě by ho snědla, už by bylo po týpkovi. Každopádně on utekl, lidi, ani nevíte, jak jsem rád. Já nechci, aby měl Househead na svědomí další oběť. Kámo, zdrhej. Kde pak to je? OK. Oho! A zase uhnul jenom o kousíček. Lidi, proč je to tak napínavý? Kež by měl auto někde tam, aby mohl odjet, ale on tam je pěšky. Asi aby toho Housera nerušil, tak tam přišel pěšky. Nevím, každopádně tohle to vůbec neměl dělat, když teď bojuje o svůj život. Ani nevíte, jak se o něj bojím, lidi. Koukejte se na to. On volá, aby mu někdo pomohl, ale kdo by ti měl pomoct? Sirenhead? Počkat, co tam dělá Sirenhead? What? On volá na Sirenhead, aby mu pomohl, lidi. Myslíte si, že Sirenhead je tak dobrý, že pomůže člověkovi? Jako, jo, asi je to hodnější stvoření než Househead. Každopádně bych asi neprosil o pomoc Sirenheada. Ale uvidíme, třeba mít Sirenhead dobrý srdce a pomůže mu. Jako bylo by to hezký, jo, kdyby Sirenhead prostě pomáhal lidem. Moc si to prostě o Sirenheadovi nemyslím, OK, že by byl tak dobrý a pomáhal prostě, když jsou lidi v ohrožení. To spíš on zakročí a eliminuje je. Ale možná pomůže lidi, uvidíme. Koukněte se, ten barák se propadá. Počkej, Sirenhead se probral. On pro něj jednou zemřel. A teď pro něj chce zemřít po druhé. On mu řekl, že má utíkat, jak nejrychleji dokáže. Počkej, on mu fakt pomůže, lidi. Ten Sirenhead se pro ně už obětoval minule. Já jsem to špatně pochopil. On se prostě pro ně už minule obětoval a chce se pro ně obětovat znovu, lidi. Sirenhead má doopravdy dobrý srdce. Já jsem myslel, že je zlej, ale vypadá to, že má fakt dobrý srdce. On se prostě obětuje pro dobro člověka, lidi. Chápete to? Nečekal bych, že tohle někdy řeknu, ale Sirenhead má srdce na správném místě. A nebo jenom trolí a nepomůže mu. Uvidíme. Lidi, to je tak napínavý. Já se bojím, že se mu něco stane. Ten Househead je tak extrémně děsivý a nechutný. Oproti tomu je Sirenhead nic. OK, ten Sirenhead tam fakt je. Ne! Ten Sirenhead se doopravdy obětoval, lidi. Mně se chce skoro plakat, protože to bylo opravdu krásný. On se prostě obětoval pro kamaráda, i když nebyl člověk. Sirenhead není člověk, obětoval se pro kamaráda, aby ho zachránil. To je krásný, to je fakt krásný. I když věděl, co ho čeká, protože Sirenhead je oproti Househeadovi úplně malinký, lidi. To jste všichni viděli. On se doopravdy obětoval, ono snědl, lidi. Fuj! Já doufám, že ještě nějak unikne. Myslíte si, že dokáže ještě nějak uniknout ten Sirenhead? Podle mě by to mohl zvládnout. Třeba že se nějak dostane ven z té jeho pusy. Já nechci, aby to dopadlo takhle. Já chci, aby to Sirenhead přežil, lidi. Chci, aby to přežili oba a Huzet, aby to nepřežil, to nemám moc rád. Sirenhead, o můj bože, koukněte se, on má vevnitř v té puse nějaký točící, nevím, co to je. OK, tak bohužel to nedopadlo úplně happy endem, jo, ale dopadlo to aspoň dobře v tom smyslu, že ten týpek utekl a Sirenhead se obětoval proto, aby ho zachránil, lidi. Tohle mě opravdu překvapilo, já bych fakt nečekal, že tohle Sirenhead udělá. Napište mi dolů, co si o tom myslíte, jak se Sirenhead zachoval, za mě to bylo mega hezký a já vám děkuji za sledování videa.